H2O stačí přidat vodu. Valentín. Se stoulala. Ale užívala jsem si. Dnes je útes fakt úchvatný. Stejný jako jiný dny. To nemáš pravdu. A co je na něm dneska jiný? No, je přece Valentín. O bože, nesnáším Valentína. Vždyť je to roztomilý. Je to jenom komerční záležitost, ubohý přáníčka, příšerný amorové. Fakt nevidím nic úchvatného na lítajících dětičkách s lukem a šípy. Takže dneska se Zejnem neslavíte? Rozhodně ne. Děláš si ze mě srandu? Valentín je hrozný. Ale no tak, Ricky, je to speciální den. Člověk ho přece může oslavit i příjemně. Vážně? A co budete dělat vy? No, něco jednoduchýho a elegantního, jen já a on. Vezme tě na ryby, ne? Ne, nevezme mě na ryby. Nepojedeme rybařit? Otevřené moře, čerstvý vzduch, ha? Slizký ryby, oslepující slunce a nuda. Musíme to jet. To snad ne. Budu dělat, že si nic neřekla. Hele! Co se tu děje? To tě nemusí zajímat, dej mi pokoj. No tak jo, pojedem. Hele, podívej. To není špatný. To nic není. Koukni na toho. Dobře. To bylo fakt skvělý. Kim? Můžu s tebou mluvit? Teď nemám čas. Hele, uhni. Ne, ty uhni. Ne, ty uhni. Ty uhni. Ne, ty uhni. Fajn, vypadněte. Clio, to jsou mý přátelé. To mě nezajímá, padejte. Dobrá, dobrá, nevyšiluj. Pěknej klobouk. Jak jsi to mohla dovolit? Strašně si mě ponížila. Co se tu děje? Pro koho jsou ty dárky? Je přece Valentín. Ale snad se nemusíš chovat jako dítě. Co se staráš? Musím se starat, si moje mladší sestra. No, už nejsem tvoje malá sestra, chápeš? Jenom mi závidíš. Co ti přinesl Louis? Pytel s návnadou? Ne, špatně. Jen chci vědět, kdo z nich mě víc miluje. Musím se rozhodnout. Buď Kyle, nebo Cory. Nevěřím, že je nutíš, aby o tebe bojoval. Ty mi asi těžko poradíš. Řekni jí to. Co jí mám říct? Co tu řešíte? A tati, myslím, že je na čase si s ní promluvit. Promluvit? A o čem? O tamtom. Jo tak, to snad ne. Kim je ještě malá. Ještě včera si malovala obrázky a jezdila na ponících. Je to moje holčička. Už ne. Jo, pěkná. Vypadá to, že máš další nápadníky. Vážně? Vlastně je tu někdo, s kým bych si chtěla vidět. A, někdo? Ale dneska bych to asi nezvládla. Tak pojďme. Ahoj. Ahoj. No, asi chtěl bys... promiň, nemáš teď čas? Co? Jdeš? Teď jdu běhat, trénovat. Někdo má moc práce. O, co to je? Ahoj, Ricky. Asi se půjdu vyzvracet. No tak, určitě se moc snažil. Chtěl ti udělat radost. Takhle ne. Co to je? Kytky.
Jen dekorace do baru. Zákazníci mají takový věci rádi. Jasně, zákazníci. Komerce? Co budeme dnes dělat? Budeme dlouho pracovat. Dneska tady bude hodně rušno. Ale je to skvělý, ne? Jistě. Měla se s tím Valentýnem pravdu. Jak to šlo? Skvěle. Myslím, že všechno pochopila. Vlastně ne. Bylo to hrozný. Všechno ví a zná. Mají ve škole speciální hodiny o sexu. Jo. Není to vůbec lehký. S tebou tyhle věci řešila vaše matka. Neboj, tati, určitě ti to šlo. Snad. Kim, počkej. Chci, abys mi slíbila, že už sem ty svoje kluky nepřivedeš. Ale tati... Ne, pokud já nebo Clio nebudeme doma. Rozuměla jsi? A možná bych si mohl na chvíli vzít tvůj telefon. Cože? Tati, to je můj mobil, tohle nemůžeš. Jenom dneska. To bude nejlepší. Uvidíš. Dobře, rozumím. Vím, že se o mě jenom bojíš. Přísahám, že se s nima už nesetkám. Vážně? Nesetkáš? Jistě, že ne. Pro tebe cokoliv. Dobrá. Jsi hodná. Uvidíme se později. Mám schůzku s významnou osobou z Národního parku. Velmi důležitou. Co to mělo znamenat? Co? Ty mi nevěříš? Nech mě přemýšlet, ne. Fajn, chtěla jsem, aby byl táta spokojen. Kim, jestli tě táta nachytá s některým z těch kluků... No, možná bych měla bydlet spíš s mámou. Jsem dost velká, abych se mohla rozhodnout sama. Hele, Clio, vím, že není dobrá doba, ale jestli chceme chytit příliv... Luizy, máš pravdu. Tohle je špatná doba. Co? No tohle nemůžete mojí dceři psát. Pan Sertori? Samantha Robertsová, Národní park. Ano. Jen jsem očekával někoho víc... Koho? No, na tom nezáleží. Nebojte, nebude to nadlouho, pane Sertori. Ne, říkejte mi Don. Prý se snažíte získat novou rybářskou licenci. Správně. Budeme muset vyřešit nějaké formality. Chcete to vzít? Víte, to je mojí dcery. Jistě, asi nebudete na růžovou. No, promiňte, tak se do toho pustíme, paní Robertsová? Ano, jdeme na palubu a vyrazíme? No, jistě. Někdo po vaší dceři touží. No, z toho mám právě strach. No, to je teda pěkný. Tak, podívejte, omlouvám se, musím si na chvilku odskočit. Rodinná krize, hned jsem zpátky. Jistě. Myslela jsem, že jsi s Luizem. Potřebovala jsem popřemýšlet. Kým dělá problémy? Co zas? Dospívá. A kolem ní se motá spousta kluků, který chtějí randit. No, možná tě ještě nakonec bude učit. Nemáš právě teď mít rande? Mám, ale poslední věc, kterou chci dělat, je být celý den na lodi a čekat, až něco chytí. Měla jsi pravdu, Valentín je na nic. Aha, co pak se ti přihodilo? Nic. Tak jo. Ten kluk, co se mi líbí... A jsme zas u kluku. Nevím proč, ale vůbec si mě nevšímá. Ale prosím tě, Bylo, všímá si tě každý, kdo jde kolem. To není pravda. Ale je. Zajímá tě jenom proto, že si tě nevšímá. Ne, líbí se mi proto, že... Prostě se mi líbí a... Je fuk, co si myslíš, ale já to s klukama neumím. A kdo jo? Clio, kde jsi byla? Jen s holkama. Hele, Clio,
Já vím, že řešíš Kim, ale musíme myslet i na nás. Promiň, Luizi, zmeškali jsme příliv? Jo, ale pořád můžeme vyrazit, když pojedeme dál od pobřeží. Naplánoval jsi to, viď? Jo, je to náš velký den pro vztah i pro rybaření. Jasně, promiň, že ti to musím říct. Rybaření nesnáším. Cože? Nesnáším, omlouvám se. Poprvé bylo hezký společně rybařit, ale není to nic romantického. Já jsem mořská pana. Když chci rybu, tak si ji chytím. Promiň. Omlouvám se, promiň. Pomůžu ti. Clio, pojď sem. Je všechno v pořádku? Ne. Kim je pryč? Myslel jsem, že jste spolu. Pohádali jsme se. Tohle mě rozčililo. Kimin telefon, proč? Podívej se, dostala plno zpráv. 43. Teď už 44. Všechny od kluků. Těch praštěných puberťáků. Pořád Kim volaj. Neboj se, tati. Najdeme ji. Ne. Že jo, Luizi? Takže s rybařením je konec. Fajn, a nedáš si koktejl? To je moc milý. Teď ne, Luizi. Nejradši mám jahodovou příchuť. Já už jsem ti koktejl koupil. Moc děkuju. Kim? Co tu sakra děláš? Proč jí kupuješ koktejl? Já už jsem jako už ho dopila. Táta tě všude hledá a bojí se o tebe. Nic se mi nestane. Kim, jestli chceš kluka, tak je to v pořádku, mě to nevadí. Ale buď fér a jednoho si vyber. A pak ho vezmi k nám ukázat tátovi. Starej se o sebe. Rady nepotřebuj. Kdyby tihle kluci nebyli tak zoufalí a chovali se normálně, nic by se nestalo. Zoufalí? O čem to mluvíš? Prostě jenom chtějí trávit svůj čas se mnou. Jistě, máš pravdu, Kim. Podívej se na ně. Je čas, abys mi dala pusu. Hele, nevtírej se. Nech mě bejt, nejsi moje máma. Kim! Vážně si nechceš dát? Teď ne. Nech mě bejt, jdu za táto. Tati! Kim, počkej! Co blázníš? Tati! Kde jsi? Tati! Kim! Říkala jsem, ať mě necháš na pokoji. Clio? Ahoj, měli bychom být trochu spolu. Vážně? Kam půjdeme? Já nikam nemůžu, pracuju celý den, ale mohli bychom si užít tady. Potřebuju nafouknout pár balonků, zákazníci je milujou. Chceš, abych foukala balonky? Jo. Dobře.
Mám tady jenom klieny, šaty. A omlouvám se. Nechcete šálek čaje? Nebo sušičku? Radši můžu vám už zaplatit? Nic nedělejte. Schodila jsi mě tam schválně? Ne, byla to nehoda. Tati! To se může stát každému. Ale stalo se to mně. A na vaší lodi. Hele, holky, co kdybyste šli nahoru? Co bude teď, tati? Já nevím. Přijdeš o svoje povolení? Tati, omlouvám se, byla to moje chyba. No tak neplakej, jestli to byla něčí chyba, tak moje. Měl jsem plno práce. Ty jsi se mnou chtěla jenom mluvit. Dospíváš. Omlouvám se, že mi to tak dlouho trvalo, než jsem to pochopil. A Clio, ty mi promiň, že jsem tě v tom nechal samotnou. Celou dobu jsem se k tobě choval jako k dítěti. Ale ty už jsi dospělá, mladá žena. Asi krásná, úžasná, inteligentní, roztomilá, mladá dáma. A jsem na tebe pyšný. Na vás obě. To je ta nejhezčí věc, jakou jsem kdy slyšela. Úplně si mi zničila Valentína. A ty zase mýho. Promiň. Byla jsem strašná. Jo, byla. Ale ty taky. Jasně, možná jsem taky byla hrozná. Ale proč to děláš? Proč chceš pozornost všech těch kluků? Chtěla jsem nějaký povyražení. Když jsi začala randit, byla si pořád pryč s holkama. Pořád si přede mnou něco skrývala. Cítila jsem se odstrčená. A pak ještě to s mámou. Omlouvám se. Vím, že jsem byla sobecká. Tak kterýho si vybereš? Kyla nebo Coryho? Já nevím. Oba jsou docela nudní. Ale je tu ještě jeden, moc roztomilej. Timothy Wilkins. Zrovna si začal holit bradu. Tak ho k nám někdy pozvi. Jo. A zeptej se táty. Ahoj. Ahoj. Nahoj. Nevěřila bys, co jsem viděl. Co? Plaval jsem a najednou se přede mnou objevila medúza. Opravdu to byla medúza? Jo, aspoň to jako medúza vypadalo, ale měla tvar jako srdce. Nikdy jsem nic podobného neviděl. Moře je plný podivných věcí. Jo, zkusím se na to mrknout na netu. Už jsem o tom taky slyšel. Vážně? Jo, jasně, je to velice vzácný druh a objevuje se jenom na Valentína. Děláš si srandu. To ty jsi viděl. To je vtipné, ne? Ahoj, tati. Co se tu děje? No, Sem a já jsme zrovna... Je přece Valentína, že? Tak mi pomozte. Právě jsme s vaším otcem probírali, jak se pořád staráme jenom o práci a... Víte, žádná radost. A hlavně žádná romantika. Dáte si se mnou sklenku vínka? Ano, noc je ještě mladá. Omlouvám se za ty balónky. V pořádku.
Mohl jsem tušit, že se ti nelíbí. Možná nemám ráda Valentína, ale to neznamená, že nechci být s tebou. Jasně, chápu. Víš, nedávno jsem měla pocit, že se něco v našem vztahu změnilo. Že jsme se odcizili. A chtěla jsem, aby... Ano. Já taky. A proto jsem připravil tohle. Co děláš? Užijeme si trochu romantiky. A zalíbí se ti. Budu se snažit. Neboj se, tati. Jsi fešák. Jen se mi zdálo, že je zrcadlo trošičku nakřivo. Tati, nemůžu ignorovat, co se stalo před tím sesem. Na co jsi myslel? No, dobře, připouštím to. No. Co odešla vaše matka? Staral jsem se jenom o práci a o vás toť vše. Neměl jsem ani chvilku čas na romantiku. Sesem? No. Jo? Kterou si teď poznal? No, jsme oba dospělí. Jo, ale tati, chováš se jako puberťák. Co? Jaký vzor asi můžeš být pro kým? To máš pravdu. Měli jsme si jít zatančit. Asi jí zavolám a zruším to. Počkej. Líbí se ti? No to já nevím, ale rád bych ji poznal. Tak to ti nebudu stát v cestě. Můžeš mi pomoct. Už je to dlouho, co jsem chodil do tanečních. Když vedu dámu, jdu doprava nebo doleva? Pojď se. Takže začni levou. Tou druhou. Správně. Co si pamatuju. Děkuju. Na českém znění spolupracovali Nikola Votočková, Jana Páleníčková, Terezie Taberiová, Jan Maxián, Michal Holán, Libor Terš, Jan Škvor a další. Překlad a dialogy Klára Motičková. Zvuk Oldřich Vajsar. Produkce Alena Kiralová. Režie Alice Hurichová. České znění vyrobila DV Agentura v roce 2010.